Čauky, vítám vás u dnešního videa a bude to moje první video z Brawl Stars. Už jsem to nehrála asi tak. Super rare. Magic. Yes! Extrémně ne. Sit down. Roll. Now play dead. Doufám, že vám připadá, že jsem tak nehraju. Battle stations. Já už to nehrál 3 měsíc, už ani nebude co hrát. Kilno! Preparing for counterattack. Requesting backup. Mám hodnotu. Kámo. Tipni Brok. Kámo, teď se bojím Broka. Už jsem tak dlouho nehrál Brok. Tipni. Kde jsi Brok? Ne. Pokud nevěděl, že to pst. Foxtrot. Yes. Lanterníček. Pobledovali. Co jsem Ne. Yes! Kámo, na to, že jsem to nehrál, jsem dobrá. Kde jsi? Prostě veškerý obědlicko. Travičku. Every dog has its day. Kámo, ten poraz. Všichni! Kámo, já to střím jak prase. Yeah! Konečně! A když s tím nerad. To jsem hrál. Dobrý? Čekaj. Let's go! Ježiši. Jsem normálně já. Ranket. Já nechci hrát ranket. Nerada hraju. Co to dělá? Jak to zmiňovala Hodze. Kde je Hodzo? Oni dali pryč. Kingred a haj. Teďka ne tisícovku. Ne, to já už se to nevezmu. YOLO! Woo!
nechci. Kamo, Ečka. Ne! Ty debilní. Don't be salty. Ne. Prostě, tě se... Hodnotu 2 diamantů. Zabiju tě. Kamo. Ne, kamo, I could do this if I wanted to. Je nejlepší. Tak chci tě, oba dva. Vyjdi. Ne. Kamo, on je zase přitáhnul. To jsou brutální. YOLO, woo. Ne, taru tam asi. Mám hodnotu vody. Mám hodnotu 7. Mám hodnotu 8 diamantů. Chci mě tam neříkáš. Mě nesměj zabít, kámo. Jestli jo, tak je s váma konec. To jsou... Zabij! Ne! Kamo, zabijte to! Vy debilové! To jsou debilové! Se nechci vrátit. Pač mi to, Taro! Ty jsou mý! Já říkala, že jsou... Ty prostě patří někam. Koliko 19 má se bude úplně všechno. Dobuje! Chceme ne! No, nesmím kliknout. Já jsem vyhrála. Jsem měla hodnotu 10 diamantů. Nebo tam týpek je stále, ani se nedívám. Já jsem 3krát chyba 5 lidí jsem zabil. 7 lidí, to bylo hustý. To hraju ještě jednou. Ok jo. Tyhle dva dobrý. Ne. Super rare. Ne. No, extrémní. Musím ještě trochu třetí, tak to nevím. Oho, oni už jdou trio. Teď je vidět, kdo dlouho nehrál a kdo hrál běží. No. I could do this if I wanted to. Já to můžu dokázat. Koukám. I'm lagging. Ne, kamo. Je to začalo. Já mám fotočku. Wupa! Ne, debil. Moje diamant. Jsou mý. Spravujem to. Co na mě dovoluje? Co na mě dovoluje? Chci mě. Myslím, že chci. Ne, kámo. Jestli minus pohádky. Si klepeš, ale... Znovu se zahraju. Počkám, až se smáču. Bude ti dobrý. Dá se hrát. Vidíme, čeho zprávám. Buka, to je taky dobrý jméno, Buka.
This is so lame. Sì. What? Ne, dobře, tak ty Pokémon hrozný. Tomu, já se vezmu se dám. Back on the grind. Šalionga se my nedělám tak dobře. Mortisa mám brutálně brýchá a pokud počkej, já mám na Mortisa hype, čau. Yes! Neříkej, že já budu. Sorry, omlouvám se. Tak šetřím si na maxku. Já to moc nehraju. Takže jako jenom když není nešetřím. A co vy, Crow, Leon nebo Spider? Říkám, extrémně dobrý. Extrémně. Mimo Mortiza. Přeš můžu až přijít. Kámo, tak to se vyplatí jako prase. Ne, to vydá. Tady má. Ne, kámo, to vydá. Ne. To nebylo možný přežít. Záleží. Dobrý. Je urožený. Já bych to musel aspoň na trochu. Aspoň na třetí kolo. No, to vůbec nejde. Jak když jsem se po 3 měsících vrátil. Spajky si, kamo. To bude jako nepřítomný. Kamo, on není přítomný ve hře, on asi chcípal hned, že C odešel od mobilky, tak nebo se i... To bych nechtěla, kámo, kdybych zjistil, prostě bych nehrál, kdybych zjistila, že prostě... Ne, kámo, tak mě ne. Penny, kámo, běž do Penny Marketu. Běž do Penny Marketu. Tahle ta Penny pro mě není výhoda. Penny Market, já budu aspoň třetí, když chcete. Chcete se. Omlouvám se za myslení, že prostě... Ne, kámo. To chcípne. A Edgara neporazím. Prostě nejlepší Edgar. Edgar je prase. Ne, ty Vuko! To trochu o to nešlo vyhrát, kámo. Pojď mluvit, ty Vuko. Jsem stříhadl. Hned vydat. Zase jako omlouvám za poslední jako video. Jestli se vám nelíbilo, že já mám novou apku na stříhání, nevím jestli to. Co bude líbit, zkouším to na... Uvidím. Proto. 6. To nejsou české, to nejsou české. Ne, kámo. El Primo. El Primo, kámo. Ne, kámo. To dobrý. To El Primo. Jsem poslední
tu vyhraju prostě. Nezájem. Vyhraju. Konec zvonecka. Jo, mám hypercharge. Tak. Mám hypercharge na Dynamika. Na kolko jsme? Cool. So awesome. You can't make me. Počkej, já teď nevím, jak jsem si říkala, jsem říkal teďka. Jsem neříkala papírka. Já už nevím. Jsem 3 měsíce nehrál. Já jsem... YOLO! Woo! LOL. No, situace. Přitěl z toho nejlepšího playera normálně. Což se jsou. Prej, že ne. Ne, Franka to. Franka. Wow. Já jsem mám 7. No. Pozor. Tak bum. To není možný vyhrát. Běžím. Oh. Běžím. Ne, to nedám. Se bojím, že to nedám. Ne. Kámo, oni to dávají prase. Oproti ním jsem já jako začátečník, co hraje poprvé. Kámo, dostaneš ode mě. Díky. S tím se nevypořádám, kámo. Tak zabil Franka a je to. Kámo, tak... Co to bylo za tepka? Tohle brawlera, co je to na brawlera? I could do this if I wanted to. Co to bylo? Genji. Ok. Tak to mohlo být. Já jsem někdo vystřílím v Genji. I když Carol is my name. Takže... Carol is my name. Geology is my game. Děkuji, že jste se dívali na video, nezapomeňte dát like a odběr. Pokomentujte nějak video, ale jinak by to bylo. To tady není nic frikáno. Ne, to není frikáno. No tak čau a doufám, že se uvidíme do dalšího videa. Čus.